Milé sestry a milí bratři, já vás znovu zdravím. Jsem rád, že tímhle způsobem můžeme být spolu v kontaktu a že můžu vás nějakým způsobem povzbuzovat. Minule jsem mluvil na téma, co uděláme s koronavirem. Dneska bych rád mluvil na téma, co uděláme s karanténou. Nevadí mi, když si tohle video prohlédne kdokoliv, ale předně mluvím k bratřím a sestrám ze sboru Břeclav a Hustopeče, a proto se tam budou promítat taky některé hodně osobní věci, které se asi netýkají než těchto společenství. Vybízel jsem minule vás i sebe k modlitbám, k pokání, abychom volali k Bohu za tento národ a abychom taky sami sebe zkoumali a sami sebe Bohu předkládali, aby i naše nitro bylo vyčištěné a tady ta pohroma nám taky posloužila k dobrému. Protože věřím, že je psáno milujícím Boha všechny věci napomáhají k dobrému. I tahle věc nám má pomoct k dobrému, ne abychom se děsili nebo byli zatlačeni, ale Pán Bůh s náma jedná. To, co zažíváme dnes, myslím si, že pořád je jenom takový zdvižený prst, a Pán Bůh chce, abychom reagovali, abychom si dali s ním věci do pořádku. Já nechci přinášet žádné hrozby, já myslím si, že jich slyšíme dost a bude-li potřeba, řeknu je někdy v budoucnu. Ale raději bych přinášel potěšení a povzbuzení. Na druhou stranu nechci být jako ti falešní proroci v době Jeremiáše, o kterých Jeremiáš napsal, že těžkou ránu mého lidu léčí lehkovážnými slovy pokoj, pokoj, a přitom žádného pokoje není. Tak takovým falešným prorokem bych nechtěl být, ale chtěl bych mluvit slova pravdy a života, abychom se podle toho mohli orientovat a za Bohem jít. Z neděle na pondělí vláda rozhodla o karanténě, tím pro nás padá možnost se dál scházet po skupinkách nebo v neděli po rodinách. Nebudou ani ranní modlitby, nebudeme mít ani setkání seniorů 19. března, jak bylo naplánováno, nebude se scházet mládež. Zkrátka od této chvíle jsme odkázáni na svoje rodiny, a nebo když jsme sami. Budeme spolu v kontaktu tímhle způsobem přes YouTube, a nebo přes telefony a maily. A moc vás prosím, cokoliv budete potřebovat, nebo jakou důležitou informaci budete mít, ozvěte se. Také jsme se dneska ráno, to znamená v úterý 17. na poradě v práci, uradili o tom, že budeme chtít pro všechny, kteří mají nemocné plíce, nebo už kvůli věku by pro ně bylo ohrožující, aby chodili ven, tak budeme chtít zajistit pro vás nákup, dovoz léků nebo odvoz k lékaři, tak, abyste se co nejméně setkávali s lidma a raději byli doma, nevystavovali se zbytečně infekci a nebezpečí. Také prosím všechny z vás, kteří byste měli ochotu sloužit takto druhým, že byste byli třeba mladší a nehrozilo vám tolik nebezpečí, bylo by ve vašem srdci ochota, tak prosím, nabídněte se nám, abychom vás mohli zapojit do takovéto služby. Pokud bychom měli víc kapacit, čili víc ochotných lidí, než potřeb ve sboru, tak bychom nabídli naši pomoc dobrovolnickou městu Břeclav, po případě obcím, ve kterých žijeme, jestli bychom tuhle podobnou službu nemohli udělat i pro jiné lidi. Taky vás prosím, mějte oči otevřené, kdybyste viděli, že soused, někdo z blízkých má potřebu, zkuste vy jim pomoct, anebo se na nás obraťte, abychom zkusili zorganizovat pomoc pro tyto blížní. A teď k tomu, k té současné situaci. Co tedy s tou karanténou? Věřím tomu, že Pán Bůh nám dává čas. Úplně vytržený z toho běžného schonu, v jakém se mnozí z nás pohybujeme. Ta karanténa nám může připadat docela fajn. Mnozí máte zahrádky, tak si říkáte, že něco uděláme na zahradě. Někteří si uklidí doma nebo na pracovním stole, nebo si dodělají resty.
Ale chtěl bych se s váma podělit z jednoho takového příběhu od jednoho bratra, který se doma nějak nepohodl s manželkou a chtěl to s ní řešit. Ale ona jaksi nebyla té vůle a takže půjde prát. On to vyřešil tak, že vypnul jistič, který ovládal tu pračku, a sedl si v kuchyni ke stolu. Ona, protože nemohla prát, tak přišla do kuchyně a tu věc si spolu vyříkali. A takže mám za to, že Pán Bůh nám taky určitým způsobem přepnul život a že nyní chce, abychom se mu věnovali, abychom mu naslouchali, abychom to s ním probrali. I prorok Izajáš říká v první kapitole, pojďme a projednejme to spolu. Jestli budou vaše hříchy jako šarlat, zbělej jako sníh. Pán Bůh s náma chce mít čas. Chce, abychom s ním mluvili. Ale my na to většinou nemáme čas. A jedna z našich velkých chyb je, že děláme věci tak, aby se to nějak udělalo, ale nejsme příliš soustředění. A tak bych vás chtěl velice vyzvat. Věnujme teď ty dny, které máme nuceně v karanténě a nevíme, jak dlouho budou, možná se to prodlouží po 24. březnu. Věnujme ten čas, abychom vzali Bibli, opravdu si ji četli a naslouchali, jestli Pán Bůh k nám nebude skrze to mluvit. Někomu z vás třeba bude bližší se modlit, stišit se, naslouchat jeho hlasu, ale určitě to udělejme, protože věřím, že Pán Bůh s náma chce jednat a že k nám chce mluvit. Věřím, že je čas, aby církev vnímala ten prorocký hlas, co v této době. Věřím, že je taky čas, abychom se věnovali svým ženám nebo ženy mužům, svým dětem, svým blízkým, abychom se s nimi povídali a to, co jsme třeba zanedbali v minulém období, abychom teď napravili. Takže to je to, co mám na srdci ohledně té karantény. Využijme to, odpočiňme, ale hlavně naslouchejme Bohu a buďme v takovém stišení před ním. Pane drahý, modlím se za sebe i za bratry a sestry. Požehnej nás, abychom v tomto čase, který si nám dal, tě mohli najít a slyšet. Amen.